Měla to být jasná záležitost prvoligového týmu a podle výsledku také byla. Zbrojovka Brno porazila v poháru České pošty Roudnici 4-0 a jde dál. Herně ovšem svěřenci Václava Kotala příliš nepřesvědčili. Že by si vytvořili drtivou převahu a válcovali domácí, to nehrozilo. Hosté byli v úvodu aktivnější, ale první brankovou příležitost jim nabídli roudničtí sami ztrátou míče. Ten se od Glasera dostal ke Skalákovi, který ve 14. minutě poprvé prostřelil Pokorného. Jeho protějšek doležal v brněnské brance musel zasahovat až v 21. minutě, kdy se po odrazu od Svátka snesl balon do jeho náruče. Pak už zase útočilo Brno. Hičkův pokus skončil nad. Ještě před půlí operovali před brankou domácích Kroupa se Skalákem, ale obrana Roudnice s vypětím všech sil odolala a skóre nezměnila ani nepřesná Fischerova rána. Po změně stran se ale zbrojovka dočkala. Po rychlém protiútoku se k míči dostal Petr Buchta a obloučkem přehodil Pokorného. 0-2. Posledními výkřiky domácích byla Kučerova rána spoza vápna a Svátkův pokus, který ovšem smolně zasáhl střídajícího Ansumu. V 72. vyzkoušel pozornost domácího golmana bombou Skalák. Pak už Roudnici došly síly a zbrojovka zbytek zápasu ovládla, což ještě umocnilo vyloučení Šéna, ten si nechal dát dvě žluté karty během 5 minut. Definitivně se rozhodlo v poslední 10minutovce. Nejprve sice Frajlach předvedl, co všechno se dá nedělat, ale v 83. viděl sudí faul Tichého a Kroupa se z penalty trefil. V samém závěru pak špičkou přidal čtvrtý gol Brňanů Hička. Zbrojovka si postup pohlídala a v osmi finále hraném na dvě utkání narazí na Viktorii Žižkov. Splnili jsme to, co jsme chtěli, to znamená postup. Myslím si, že tím druhým gólem, který jsme střelili, se to utkání sklidnilo, že domácí už se dá říct ztratili takovou tu absolutní motivaci na postup, takže i z toho pohledu potom už se to sklidnilo a my jsme to utkání už dohráli v pohodě a střelili další dvě branky, takže určitě s výsledkem spokojenost a se hrou si myslím v tom závěru, že už taky. A v prvním poločase to asi příliš dobrý nebylo? No tak určitě, ale hlavně si myslím, že na Víně byl velmi špatný terén, který je, prostě to hřiště bylo strašně hrbolatý a než si na to kluci zvykli, že musí tu hru maximálně zjednodušit, nedostávat se do komplikací, tak nám to dělalo chvíli problémy, ale říkám potom po těch střelených prvních dvou gólech už se to sklidnilo a už to bylo v pořádku. No tak jako výsledek 0-4 v náš neprospěch, že rozdíl mezi první ligou a ČFL se jasně ukázal. Navíc, i když my jsme hráče nabádali, aby se soupeře nebáli, neměli strach, tak prostě některý ty mladí hráči se toho ostychu a nezbavili po celý zápas a víceméně se dopouštěli, báli se hrát, nechtěli hrát a celý vlastně výkon našeho mužstva stál akorát na zkušenějších hráčích, kteří mají zkušenosti z první ligy, kteří zahráli dobře. No jinak terén, samozřejmě je těžký terén po předchozí společenské akci, která tady byla minulý týden, nám taky nepomohl, protože jsme nemohli jít do kombinační hry, i když jako proti takovému soupeři, který sice nebyl úplně v pohodě, ale bojoval, věděli oč hrajou, potřeboval si zvednout sebevědomí, tak prostě jsme na toho soupeře neměli. Je někdo, koho byste chtěl dneska vyzdvihnout z našeho týmu? No, nevím, no. Těch hráčů moc není. Myslím si, že velmi dobře zahrál Martin Kučera v záloze, osamocenej. Na hrotu se byl Honza Svátek, celkem podržel balon, snažil se ho rozehrávat a ty další, no možná Petrášek v obraně, jinak jako nikdo. Naskočil potom ještě v druhém polčasu Tomáš Kučera, který byl trošku vidět, ale jinak jako zbytek. Velký zklamání, no. Vepředu ještě potom v druhém poločase Musa, ale to spíš bylo v obojovnosti, v osnaze, ale jinak jako fotbalově nikdo. V neděli nás čekají Horní Měcholupy, jak se připravit na zápas, bude to určitě těžký. No tak hodit ten zápas za hlavu úplně, protože to je pohár. Bylo to příjemné si zahrát proti lize, ale víceméně na nějaký velký úspěch jsme stejně pomýšlet nemohli a prostě se soustředit na ty Měcholupy, připravit se na ty Měcholupy psychicky hlavně a samozřejmě vyhrát. No. Díky.